Autohlídka. Ahoj, Billy, jak se máš? Billy, ty jsi se ztratil, že? Neboj se, pošlu ti někoho, kdo tě zachrání. Počkej tady. Mete, hej, Mete! Billy Bulldozer se ztratil, musíme ho najít. Myslím, že budeme potřebovat nějakou pomoc, Mete. Pojďme zavolat požární auto Franka, aby nám pomohl. Hej, Franku! Chtěl bys nám pomoct najít Billyho? On se ztratil. Takže, kde začneme? Máš pravdu, Mete. Billy jel dneska ráno za sanitkou Amber. Pojďme ji najít. Ahoj, Amber. Slyšeli jsme, že Billy se tu dneska ráno stavil. Víš, kde teď je? Oh, říkáš, že jel na farmu. Díky, Amber. Pojďme se tam podívat. Mete, Franku, podívejte se. Tady je traktor Ben. Ahoj, Bene. Neviděl jsi tudy náhodou jet Billyho? Do lesa, říkáš? OK, pojďme, kamarádi. Snad se tam nestratíme. Billy, kde jsi? Bylo by skvělé, kdybychom se mohli podívat se zhora. Co pak říkáte, kamarádi? Wow, kamera, to je super nápad. Pojďme se teď podívat, jestli díky ní najdeme Billyho. Je, tady je. Tam dál po silnici stojí Billy. Billy, už jsme tě zachránili. Matt a Frank jsou tady. Perfektní, kamarádi. Zachránili jste Billyho. Tak teď šťastnou cestu. Brzy na viděnou a ještě jednou díky.